Nazdar lidi, já jsem Ježíšek 1 a vítám vás u záznamu streamu, který se odehrál v sobotu 12.11. Dnes budeme hrát mapu. mám to tady naštěstí napsaný. Deep Space Turtle Chase. Tudíž volně by se to dalo přeložit to by se dalo divně přeložit. Těžko se mi na to hledají slova česky. Takže je to v podstatě jakový... Fáne bože, už to kazím. Nebudeme to překládat. Je tam želva, je tam pronásledování, je tam hluboký vesmír. Uspořádejte si to nějak za sebe, ale... jinak to už asi neřeknu. Tudíž, pokud se na to koukáte z YouTube, tak se nedivte, že občas budu říkat jakési divné zvláštní věci, jakožto... Mahahaha, double, tak to bylo dobrý. Je to proto, že já tady čtu z chatu a odpovídám na dotazy diváků. Tohle je v podstatě... ono to má vlastní zvuky. Tohle je totiž záznam... to jsem nechtěl, pane bože. Nic jsem neproved. tohle je záznam ze streamu. Vy se o streamu dozvíte časem víc, momentálně, ale... momentálně... Vás se vás to nemusí týkat, dneska tady jedeme jenom takový malý test, i když už tak je tady 600 lidí, což je podle mě parádní. A doufám, že tohle je boží. Že se vám dnešní stream bude líbit. Máme tady GR7 Security Division orders for Professor Tagonist. Locate and apprehend known... ono to samo čte. GR7 Security Division orders for Professor Tagonist. Locate and apprehend known criminal Dr. Earl S. Testedine. Known to be working aboard one of the many GR7 mining facilities. If subject is under current contract with GR7 Mining Division, he is not to be removed from this position. Enter cryogenic stasis and await contract termination. Wow. Tak pokud nevíte, tak toto je mapa od kapitána Sparkoze. Odkaz bude v popisku videjka. Myslím si, že vy, co jste na streamu, si to můžete krásně vygooglit. Takže tohle mě úplně zaskočilo. V podstatě jsem dostal mapu, vím, že jsou na programky, které vám z mapy udělají prostě cokoliv. Třeba vám tam nakreslí kočičku. Ale nečekal jsem, že to bude číst. Mě to předčítá. Už to neříkej, ale. No teď si to nepřečteme. Tady máme další voxel reader. Máme prostě najít nějakého doktorka. Já to schovám. Tohle budeme asi potřebovat. Co to je? Máme nějaký... Jo, to jsou totiž... To jsou v podstatě jakoby hrobky, to vypadá. Řekl by. Jsou železné dveře. Tak to schovám. To je moje složka vlastně. Ano, to je jedno. Tohle si asi můžeme nechat. To byl... GR7! Už to neříkej. Takže. Tohle mám... Ježišmarja, co to je, pane bože? Proč tady jsou všude tyhle... To je evidentně příběh, který já vážně poslouchat nebudu. Protože to je strašně moc textu a trvalo by to strašně dlouho a my si chceme hlavně zahrát. Takže tenhle mod má vlastně i installer. Tudíž to budete muset nainstalovat. Hauze dneska prodovat nebudem. Tak, teď jsem si otevřel dveře. Pane bože, ty zvuky jsou boží. Ty zvuky jsou opravdu boží, já je žeru. ten textřepek je také skvělý. Tak evidentně tady je rozbitý výtah. Počkejte. Teď nevím, jestli máme jít nahoru. Nebo... Tak jsme evidentně nic neměli. Já jsem říkal, že při streamování budu jíst pizzu. Já jsem něco málo stihl už před streamem. Co tady mám dělat?
Něco málo jsem stihl už před streamem, ale ještě tady kousek před sebou mám. Ale ta mapa mě dosti vtáhla, tudíž nemám moc šanci to sníst. A tady nějaká chyba. Já vám to nebudu překládat úplně stejně, protože tohle nemá cenu, je toho moc. Za prvý bych děláme problémy přepínat mezi češtinou a angličtinou hodně rychle. Zvláště když mám něco překládat, to je docela šílený. Takže máme tady nějaký vypnutý nějaký štíty. Nějaká, teď nevím, co je integrity, sakra. No to je jedno. Teď jsem se řekl, že tamhle máme creepera. Půjdeme sem, evidentně nikam jinam to nejde. Zvláštní zvuky. Pizzu mám. Vy jste se ptali už předtím, já jsem byl trošku zamluvený. Pizzu mám. Mexikánu, tuším, že. Dr. T, I know you genius types have a hard time with remembering such menial things, so I'll say it simple-like. This is an emergency plug. When you're done with your experiments, return it to the botanical's doorway so that in case of a power outage, we don't all wake up to a pile of dead plants and no oxygen. Ježišmarja. A tuhle tu si máme vzít. Je to evidentně Redstone Torch. To nám říkal kapitán Sparkles. A si teda vezmem. Parádička. Co s tím teď? A tady. No, to jsme to dobře. My jsme si teoreticky bychom to. A to asi nepůjde čít. No, to mají určitě vyzkoušený. Ježíš Maria, zahřívání. Chyba. Game over. Aha. Tak to jo, tady mám kytičku. To je nějaká ukázka. Mist Genia. Nemáme se s ní lidi dotýkat. I'm in space! Oh, narážka na portál 2. Co ti stála? Momentálně nespívá. Co jsme zmáčkli? Nevím, co to bylo. Co se dá dělat? Tak, tady máme otevřený vzduch. Status, dobrý. Oh, tamhle je kaktus. Tam se asi nedostaneme, očkejte. Ne, je to sklo, bohužel. Bohužel, nedá se nic dělat. Tak, teď můžeme utíct. Daisy, Daisy. Nejsem Daisy. Ty jsi mě s někým spletl. Jinak, z začátku jsem zapomněl říct, že house tu dnes není. Jinak samozřejmě, když to bude, budeme streamovat spolu. Ale dneska není, protože house je bohužel nemocný. Jsem toho zdraví. A house si přál, abych vás pozdravil. Máme tady oblek. House si přál, abych vás za něj pozdravil. Takže, proč je tady tolik? Ambuláku, parádička říkám, protože je to prostě parádička. Vezmu si radši dvoje tyhle obleky. Třeba by se mohly hodit, zvláště když to funguje jako brnění. Tak. Escape pod. No, to jsou už vypuštěné escape pody. Observace. No, evidentně to z toho nic nefunguje. Tudíž my musíme utíct. sem si máme vlíst. A co teď? Zvláštní. Otevírá se nám brána. Tak to jo. Ježišmarja! Uj, to jsem zale. Moment, trošku snížím zvuky. Ať to na nás tolik neřve. Au. Celé nám to bouchá za zády. To je ale zvláštní načasování zrovna, když jsem odjel, že? Mám radši modrou. Nevím, proč se ptáš na tohle zrovna. Tak. O, kam to jedem? Se mi líbí. mám hlad. Doufám, že s tím autoři mapy počítali. Jsem dosti hladový člověk. Wow. Nevím, na co se ptáš, Dave. To je průhledné.
To je hodně zvláštní. Šmarja, docela se ztrácím v tom, co se děje. Tahle hudba mi připomíná hru Spore. Pokud znáte. Nevím proč. Bože. Už jsem se, že mě to někam... Sakra. Ne. Bože, ujel mi minecart. Tak to trošku už chtěuchneme. Sedneme si do něj, doufajme, že dojedeme na nějaký booster rail. Ale no tak... To není možný, to se může stát jenom mně. Ne. Jedem. Tamhle už vidím booster rail, tuším. Ano, paráda. To bylo ale... Děkuji ti, Majko. A ovšem není to až tak moc, samozřejmě. Používá to nějaký mody, ale je to hlavně adventure mapa, nezapomeňme. Najděte si Captain Sparkles Adventure Map na Google a hnedka vám to vyhodí. A to je vážně, je to vážně úžasné. Dolítáváme do nějaké jiné mapy. Artiku Minecraft hraju. To je těžká otázka, hodně dlouho. Už někdy od začátku alfy, řekl bych. To je podle mě dost dobré. Přestala nám hudbička. S tím nepočítali, že pojede tak dlouho, i když já jsem na chvilku pauznul a hudba pořád hrála. Tím to možná bude... Ba, teď se mi to ale kouše, fuj. To vůbec nebylo pěkné. Jak jsem přišel k Minecraftu? No, nevím ani, jaká... Au! To polelo. Tak. Au. Urgentní zpráva. Která z nich je urgentní? Asi všechny tři, co? Incredible. Wow. I knew you GR7 security guys were built tough, but if I could see you docking at Ares, you can bet your marbles that... Of course, they'll be relifed back on Pangea, but... Damn. Já myslím, že se tady nedá jít jinam a tyhle zprávy mě opravdu nebaví. Za to se musím omluvit. Ale tohle mě fakt nebaví. Nějaká exploze na lodi to vypadá. Takže já poběžím na druhou stranu. To má pomáhat tomu spolu, ne? To tě ale smula. Myslím, že si dneska zahrajeme jenom to, co půjde. A to, co nestihneme, prostě padne. Teď já nevím, tady je vždycky několik cest a většinou jedna z nich stapá ulička, já nevím, které má mít. Doufám, že jsem něco spustil. Okay, tady je, řekněme, nádrž, palivo. Tady je nějaká síla. To je láva? No, neřekl bych, vypadá to spíš jako černá vlna. Ale má to custom texture pack a dost upravený textury, takže těžký. Oh, and if you haven't yet, make sure you stop at the bereft essential downtime, or bed unit. Sleeping in one of these bed units will cause it to begin producing supplementary organic... Máme se vyspat a oni to nazývají BED. Zvláštní. Máme se vyspat, tak já se tady dám vyspím. Adventure mapa... Skyland, mně se to dá spíš jako... The cake! Jej, medpack. To jsou kejky. Ty si sebou vezmu teda. Kejky se hoděj. Nápověda. To si vezmeme. Musíme se dostat nahoru. K mostu. Je tady hodně. Můžou tady být nějaký suplajky při cestě nahoru. Takže nemám až tak moc au uspěchat. Já to vidím, že budeme muset jít tady přes tu vodu. Jdi tam, nikam jinam, fakt. Já nevím, ona, musím vás upozornit, že na streamu je odezva, tudíž. Já nemusím reagovat na to, co vy píšete. Kam se mám dostat asi?
Udělal jsem si tady krásný rozhled. Možná... Ale opravdu jen možná... Bych mohl jít tady na druhou stranu. Ano, to vypadá... Docela logicky... Mám nějaký blok. Není to truhla, není to truhla. Tak ale jak tam vyskočíme? Mám muset použít sprint. Jo, dobře, jo. Au. Ty hvězdy, to je boží. Zajímalo by nějak to jako udělali. Protože jezdy to dělali kostičku po kostičce, jak to se museli, to by se museli zabít asi dřív. Co říkám na Minecraftáka? Minecrafták je v pohodě, týpek. Samozřejmě. Určitě se dá brát jako konkurence, ale my ho bereme jako takovou zdravou konkurenci. Protože bez konkurence... Co bez konkurence? Že? Takže... My Minecraftáka rozhodně berem jakožto takového, řekněme, kolegu, který nepatří do Minecraft boxu. Jsme spolu v kontaktu a víc už neříkám. Spoiler. Když eventě jsem tam nic nenašel, to je asi jedno. Takže já teď vyskáču. To jsme si asi zase, co jsem si měl vzít určitě. Ale nevím, co dělá toto. Kam s tím? To, že bych šel špatně? Ne, to není možný. Že by tady? Tak tady? To jsou mediboxy a... tak si jich trochu naberem, no. Když už jsme tady, když nám to nabízejí zdarma. Určitě bych chtěl, aby Minecrafták dál natáčel. Minecraftákové videa já osobně úplně žeru. Ty jsou boží. Aha. Rozhodně bych chtěl, aby streamoval. Sakra, kam to mám dát? Ne. Kdyby někam dolů? Nebo ještě nahoru. To mě teda... už nenapadá kudy. Aha, druhá strana. To mě doopravdy nenapadlo. Co je tohle za bloky? Šmaria. Bah. Paráda. Ne. Co to je za divný dveře? Tak jo. Vyskáčím si tady. Hop. Měl jsem si vzít všechny ty brnění, ale to je toho. Kdyby řekl, že house, že končí, no tak asi bych to chvilku zkoušel dál, ale moc a moc fanoušků je hodně taky houseových. Tudíž věřím, že by tam vzniklo hodně hejtu na mě. Ještě by byly nějaký fámy, že já jsem ho vyhodil nebo tak něco, tudíž by mě to asi donutilo skončit. Ale jinak snažil bych se dělat cokoliv, abych skončit nemusel. Všem, co by se dalo dělat? Au, šmaria, slepá ulička. Kam mám jít? Matko boží, neměl bych tolik. Asi tamhle. Nedalo se tam dostat nějak jinak. Au, já už asi tuším. Ne, já nechci jít znovu. Paráda. Tak aspoň jsem neskočil až tak daleko. Ups. Sakra. Tohle se v téhle mapě uvidí asi hodně často. Za dnešní... Ještě hodinku to tak vidím. Vidím to tak do 10. Aha. Možná díl, možná se vrhneme potom na něco jiného. Protože mě většinou, když něco nejde, tak... toho nevydržím moc dlouho. Myslím si, že tak to má většina lidí s většinou věcí. Tak... Ale musím uznat, že zatím jsem touhle mapou nadšenej. Ale ne! Ne! Tohle naštve. Ježišmarja, to jsem až tady dole. O bože. Já jsem zapomněl, odkud jsem začal skákat. Ne! Co si myslím o Elcast? Nevím, Joxcast, to jsou prostě klasa, že jo? O těch nejde mít špatný mínění. To jsou prostě borci, ať hrajou Minecraft nebo ne.
Ty si pro... prostě to jsou největší saláti. Kolik mi je? Bože. Je mi? No je mi 15. Pokud vám to nějak pomůže. A jsem na holky, Dave, jo? Abys věděl. Dopr... Kinka. Jsem chtěl říct, ach jo, už to začíná. Pokud jste už nějakou dobu sledovali stream, tak víte, že... Au. Že já jsem opravdu profesionální skokan, to myslím, že jste poznali už teď během tý první půl hodinky. Šmaria Riko. To na mě kouká jako starý chlap. Ne, dělám si srandu. Jsem samozřejmě rád za každý i starší fanoušky. Vždycky mě překvapuje, co řekněme, já nevím, lidí ve věku 20+ hraje Minecraft. Čekal jsem, že tak jako v 20 mě ta hra omrzí a ono to vypadá, že asi ne. Zvláště když má přijít i něco jako Minecraft 2, že? A různé DLCčka a tak dále, no. Koukám, že to se mnou půjde jenom se s tím Minecraftem. Ale tak lépe pro nás, protože aspoň nebudeme muset končit náš kanál. Protože jakmile přestane Minecraft být slavný, tak chvilku, já nevím, měsíc se možná udržíme. No ale potom to půjde prostě do kytek, protože to ti nebude bavit furt dělat to samý. A ta hra nemá zas úplně neomezený, už má jich miliardy, ale... Doprčit! Neměl bych tolik kecat. No, paráda, ještě spadnu úplně dolů. asi vím... Vojtěchu, nevím, že se provalilo moje jméno, ale stejně jsem měl v plánu, jak si uveřejnit. Proč mám Nick Ježíšek? Nick Ježíšek, k tomu se váží taková historka. Já jsem býval docela vášnivý hráč MMORPG her a obzvláště Lineage, to byla moje láska, au, šmarja. A jednoho dne jsem si prostě potřeboval založit druhý účet na serveru, abych se mohl bafovat a takový, pokud nevíte, tak to ignorujte. A tak jsem si založil můj účet a zrovna byla doba Vánoc a mě nějak nic nenapadlo, jak jsem šel za tátou a ptal jsem se ho, jako, jestli mi jaký nick si mám dát, že mě nic nenapadá, protože táta měl vždycky, já nevím, na serveru čtyři účty, takže on měl docela na každém účtu 12 postav, takže on měl docela dobře vykouknutý ty jména. Jsem šel za ním jakože s respektem, jako jo, dobře, tati, ty seš borec, přes ty jména koukám. A teď ti napadá jako cheat. Ne, to, já myslím, že to je cake, ale no tak. Já jsem si chtěl sem dát cake, abych po něm. On to není cape, už mě taky nahadlo. No a hlavně... táta mi teda jako řekl, já nevím, dej si co chceš, že jo. Jsou Vánoce, tak něco s Vánocema třeba. Jak já, tak budu Ježíšek. Psal jsem tam Ježíšek a ono to napsalo, že už to nejde. Tak jsem připsal jedničku a voilà, můj nick je na světě. Tak to prostě vzniklo, já to sám to nechápu, taková ptákovina. A šmaria, jak se přes tohle dostanu. Tam bych asi nedoskočil. Myslíte, že tam doskočím? Napište mi. Jo. Jak jsem se seznámil s Ausem, to hnedka proberu. Ovšem, nejprve si počkám, až mi napíšete, jestli je možný tam doskočit s mýma skillem. Já se žeru si tady medibox. Já jich můžu žrát nekonečno, tak to ne. To je zlaté jablko! Wow. A já se tady musím kousnout do pici, protože... Bože. Tohle je neuvěřitelný. Kde bydlíš, to víš, že jo? Jde to, ale ty to nedoskočíš. No. Jsem rád za upřipnost, já s tím jako počítám. Ah.
No. Víme, že bychom to dali. Protože mě nenapadá, kam jinam skočit. Kam bych skočil na ten... Hello. Možná kdybych skočil na tenhle plot. To asi taky skojí za zkoušku. Ale ne! Ach jo, tady dole jsem byl už tolikrát, že mi to fakt nebaví. Nechce se mi mlátit ten plot. To by bylo v podstatě cheap. Ale pokud to bude nutný, tak asi budu muset, no. Zase tady nechci nějak extrémně dlouho skákat na jednom místě. Tak. Si pomalu blížím. Jestli je v té mapě tolik skákání po celou dobu, tak to bude asi špatný. Jo. Ježiš, mě to nenapadlo hnedka. A půjdeme po téhle straně. Co budu krčit? Počkat, co tady dělám? Já musím skočit na trubku. Je boží. A co teď tady? Ale ne, neříkejte mi, že mám skočit tam. To by pro mě byl asi infarktová zeby. Bylo by to pro mě. Fuck. Hele. Ano, RPG updaty, jak vy to nazýváte RPG, a ono to taky RPG je. Nevím, proč všichni tak brutálně hejtujete proti těm novým updateům Viz 1.9, protože, já nevím, mně se to zdá akorát dobrý. Na co si stěžujete? Třeba když vezmu toho bose, o kterém jsem dneska točil video, tak nevím, co se vám tam líbí. Nikdo vám nenutí, abyste šli do té End Dimenze a zabíjeli jste ho. Navíc po těch titulkách můžete hrát dál. Tráda. Nikdo vám nenutí, abyste si enchantovali zbraně. To je potom váš problém, že vám v mulťáku nakopou zadky. To je prostě tak jako... Zamyslete se nad tím. Nikdo vám to nenutí. Je to Minecraft, pořád je to Minecraft, pořád se to jmenuje a pořád to dělají ty samý lidi. Takže jako, to je váš problém. Teď bych vážně potřeboval poradit, kam mám skočit, když jsem se o tom takhle pěkně rozčertil. Myslíte, že bych to tam mohl skočit? Nebo mám spadnout sem na tuhle trubku? To je jen taková zatočená. A z tý se asi nikam nedostanu. To by byla hloupost. Jo, jak jsem se seznámil s tím housem? No, pokud víte, tak já nevím, to byly tak 200 lidí. Měl jsem 200 odběratelů. Boží. Moje první video už mělo skoro 500 zhlédnutí a najednou mi napsal jakýsi Johaus 815 zprávu, jestli s ním nechci spolupracovat, že se věnuje Redstone. Redstone vynálezů. A pak jsme jaksi splodili Minecraft Box. 200 lidí se nám nahrnulo na Minecraft Box account. A pak už to prostě jelo. Vedle těch dveří. Tam u těch dveří? No tam už tam to ne. Šíleně zmodifikovaný MC. Nevím, že si tak stěžuješ. Vidím to tak, že to zkusíme. Jo! Děkuju ti. To jsou redstone bloky. Ha, ha, ha. Ten nám to přišel. Video s Minecraftákem. Nebudu se vyjadřovat. Myslím si, že tím jsem to úplně proplak. Ano, s Minecraftákem jsme. Píšu si s ním a tak dále. Něco plánujeme. Ale nezaručuju, že vím, jaký to bude době. Šmaré, už mám dvě redstone torči. Koukejte na to, jsem to rozbil. Na Minecon opravdu neletím. Kouká se na mě, že jste 40 lidí. Jestli mám trému. Ani náhodou, hele. Trému jsem měl, když jsem streamoval poprvý. A to se na mě koukal jediný člověk, Majko. Majko, myslím, že to bylo opravdu epické, když jsme náš první stream. To nic není, to byl jen Medibox. A 640 lidí. Řekněme, že já to v podstatě nemám ani jak vnímat.
protože... Ne. Tak to je paráda. Jsem ale šikovný chlapec. Už vždy jsem byl nahoře. Věřte, že to naštve. No, to si nebudu brát, kdyby tam byla nějaká extrémně těžká část. Tak, teď si dojdeme opět vyskákat, parádička. Ano, Minecraft Box, ten název vznikl, tak se prostě jmenoval můj pořad, řekněme. Tak se jmenovaly moje Let's Play. Jsem si tak seděl a říkal jsem si, že bych mohl taky začít dělat nějak Let's Play. V té době se to docela rozmáhalo, to už proto Mace docela jel. Viděl jsem to na Minecraftu, takže v podstatě proto Mace mě i jak si do toho nakopnu. To jsem si říkal, jo, to je dobrý, třeba bych to mohl zkusit. Měl jsem strašný FPS a hrál jsem to na nejhorší kvalitu. Vojto, hele, já vám musím přečíst, napsal Vojta 555 mi napsal, jsi OMG jistinej na světě. Já ti za to musím ovšem samozřejmě poděkovat, ale neřekl bych, jsou samozřejmě lepší lidi. Jestli jsme se setkali za osobně, ne, nesetkali, já toho člověka vůbec neznám, to je nějak, třeba je to nějaký úchyl, že jo. A jak znám Hauze, jak to úchyl bude. Doufám, že se koukáš, Hauzi. No. Ten si to se mnou vynadá. Já tady na něj určitě dneska provalím takových věcí. Tak líp pro vás. Minecraft Boxem neměl jsem ten název už tentokrát od táty. Vymyslel jsem si to sám, protože jsem chtěl v podstatě něco, jako nejprv mě napadlo v podstatě jenom Box of Minecraft. Taková krabice Minecraftu. Něco jakoby... můj nápad ze začátku v podstatě byl jenom Let's Play. A vůbec mě nenapadlo, že z toho bude něco takového. A jak geniálně jsem vystihl ten název, protože v dnešní době je Minecraft Box v podstatě už taková směska všeho. Tíž krabice plná všeho, co se týká Minecraftu. A to nebyl vůbec můj cíl začátku, já jsem chtěl prostě jeden svůj pořad. A máme tady Voxel Reader. Ano, mám oba power pluginy, takže to můžu zase vrátit. Tak. Kde bydlí House? House bydlí v Plzni. A nebo někde v okolí, a já bydlím v Hradci, a nebo někde v okolí. Zavře se to, nebo jo? Jo, zavře. Se tady podíváme, jestli tady něco není. Jo. Druhý díl Erestutiálu, to bylo něco. Když si vzpomínám, tak jsem měl House jen takovýho blbečka, který se chtěl přiživit na tom, že já mám už 200 odběratelů. V té době. To, já nevím, to byl, prostě český YouTube byl nějaký zaostalej. Tam nikde nikdo nechodil a potom se v průběhu najednou se prostě začaly objevovat lidi jako Ike a to, no, ty další. Si nemůžu vzpomenout. A tady mám dát plugy. A 200 pro mě bylo něco úžasného. Předpokládám, že ty půjdeme na druhou stranu. Ano, z Hradce to mám do Plzně opravdu kousek. Otevře v dveře, ale já nevím, co jsem tady provedl. Tady máme laser match, laser sword. Jo, paráda, co tady mám dělat? Co je tohle? Kavina Reva, ne? Já nevím, co se stalo. Někde se něco otevírá a zavírá. Ako se volá House? House se jmenuje Jakub. Taky to nemá pro mě žádnou souvislost s jeho jménem, ale tak co? Asi to nemá mít žádnou... Aha! Ne, já tam chci. Co to je? Mes? Bordel? To do svých kalej, kujete... No, to je jedno. Víš, doufám, že to není taková ta jako open world mapa. Ne! Co se... Sakra, někam jsem vlez, ani nevím kam. Au.
Ale ne, že nejsem zpátky. Co to sakra? Ale ne. Tak já, tady už jsem ale byl doopravdy. Nevím, co mám dělat. Co ten Skylands? Nějak si to... Skylands. Nevím, co se Skylands. On board. Jak se přes to dostanu? Oh yeah. A co mám teď dělat? Pro boha. Úspěšně jsem se vrátil zpátky. Ha, právě jsem vylezl a jsem ve volném vesmíru. Jo, přede mnou jsou bloky, já nemůžu vypadnout. Ne, to byl můj sen. Přesně, úspěšně jsem se vrátil a nevím, co teď. Ups. No, počkejte, to bylo zavřené. Ne. Ne, nebylo. Možná, kdybych šel nahoru? Nope. Historky z natáčení, nic takového já nemám, ale... Moje příjmení, máš něco proti mému příjmení, cukrouši? A už jsem to našel. Nemám žádný původ z Německa, ani moje rodina nemá původ z Německa. No, tak asi nějaký tam bude, když máme takhle debilní jméno. Teda příjmení. Ale... Jsme všichni Češi. A mě by zajímalo, co tady mám dělat. Tam v té místnosti je páčka. Páčku? Páčku? V které místnosti? Tam v té? Koukej dokopat house, aby udělal to real video. Ono to s tím real videem dopadlo nakonec trochu jinak. A dopadlo to tak, že ho budu dělat já. Je to strašný člověk. Zmlaďte ho za to, ale... co byla tvoje hra, co jsem hrál? Co jsi hrál? Nevím. Buď to nevidím celou zprávu. Nebo... netuším. Šmaria! Co mám dělat? To je... Tam něco je! Tak tam jdu. Jo, počkat. Tak tam nejdu. Co tam je? Hops, redstone. Chvilku s housem, čemu jsme se totálně zasmáli. Nevím, nespomínám si, takový chvilek bylo. Jsou takový chvilky, o kterých bychom se neradi zmiňovali. Ne, já musím něco najít, já to pojedu dolů. Od znovu jedem. Já doufám, že se tady někde něco změnilo. Pevně doufám. Nebyl tam výtah? Tady už jsem vážně byl. Běž dolů a zmáčkni tlačítko. To je dobrý nápad, to jsem mačkal předtím a nedělal to vůbec nic. Ty vole. Co to... To plujem jakoby, nebo... Wow, tak to bylo husté. Akorát se to seká. Příchozí přenos. You? I should have known you'd be capable of Atotha. I guess when you have so few brain cells, there's no concern of doing any real damage. No matter. Once I've finished you off, I'll find and eradicate that tenacious pest, Schmidt. Crap. Nějakej děda nám nadává. Esteban wasn't aware of you before. You can be sure he is now. I count 18 cruisers and more frigates converging on your location. Ježi, tady se mnou nějaký bojový parchanti. Křižníky a tak. Už se máme bát. Mamičku, jak se jmenuji? Jmenuji se Vojtěch Gries. Německy větší. No, to je jedno. Tududu. Tududu. Tady nemám nic sem. To pálí. Neměl jsem si kousat do trýpici. Na rozhovor s Mikem? Ne, ten rozhovor s Mikem. To byl, prosím, pěkně prosím, sestřih z jednoho mýho streamu. Mike mě zneužil.
nechápavá ta žena. No, Tamaris, to se stává. Já, co jsem našim řekl, že za to v podstatě dostávám prachy, tak mi to schvalujou. Dostávám samozřejmě jen tak nějakou menší odměnu, za která stejně padne. Která padne... Oh, co? Který padnou na Minecraft. Vystřelit všechny zbraně. Na ně! Oh, to jsou ty křížníky! Proč mě to právě zabilo? Ale... Hups. Co se sakra děje? Ano, house se jmenuje Jakub. Už jsem vám to říkal. Co to je? to je mapa. Evidentně. You are the Grunken man. I take back everything I said about your mother, but look, you're not safe. Thanks to your efforts up here, yours wasn't the only ship that landed on the surface. I had a moment to survey the area before the volcano erupted, obscuring my sensors. Hope a quick sketch is enough. Now go. Who? Tady jsme někde přistáli. You are... No jo, to víš, jo. Wow, medikejky. Všechny mi to vzali, tak si je poberu zpátky. To je vždycky umorný klikání. Ježku, a co Bořek? Bořek? Já nevím, to si zařizoval house. Já jsem s Bořkem v podstatě ani v životě nemluvil. Nech toho už. Nemluvil. S Bořkem se v podstatě ani neznám. Všechno si to... řídil house. A já jsem jen tak jako přihlížel a odkejval jsem houseovi, že může být s náma. A Bořek se prostě nějak neúčastní. Tak, map 42. Wow, aha, hele, já už to vidím. Tady je strom. To je ten strom, točka. Já, to se špatně kouká. To je ale divná mapa teda. Jo, teď už to vidím. Hodně lávy tady všude. Šmarja, co to je za divnou planetu. Já nevím, kam mám jít. Safe zone. Tamhle, někde. Po cestičce. Jo, už to vidím. Tamhle, some sort of extra cargo. Tam má být nějaká nálož. A tomhle stromu. Tuším, že. Tak se tam zkusíme vydat. Stejně nám nic jiného nezbývá. Wow, to je krásná krajina tady. Tak. Dojdeme. Semka. Bože, jak jsme se dostali sem? To je boží. Ještě nějaký díly před těma, co jsou... Nevím, co myslíš tou otázkou. To je jedno. Bejte z house jako nadřízenýho. House, aby mě bral jako nadřízený, si se zbláznil. House mě bere spíš už jako jen takovýho vedlejšího kolegu. Dřív mě v podstatě i bral jako nadřízenýho, ale my v podstatě nejsme ani zaměstnaný. Takže tohle je jen taková zábava. Jsme kámoši. Nebere mě jako zaměstnanýho, to by House rozhodně nezvládl, aby byl někdo nad tím. Hint. Nápověda, parádička. Jsou tady nějaký vajny? To je jako ono. Co? What? Chtěl jsem jít na ten strom ještě, ne? Jo, toto! Oh no. Jo, ale jak se na ně mám asi dostat? Nevíš, chytráku. Jsou tady nějaké druhé? Asi odsaď. Au, šmarja. Šmarja, dobré nové. Jsou nějaký díly MPLP nebo RS? Redstone díly Minecraft boxový jsou... Na Minecraft boxovém účtu jsou jediný. Jediný, co tam máme. Šmarja, já tam chci. Musím dolů, ale nemusím. Jednoho dne tam dostat.
Neskočím, Majko. V žádném případě neskočím. No, možná budu muset. Já chci ještě to extra cargo. Tady vidím ty listy, takže to bude cesta určitě. Ne, neskočím do té lávy. Nevěřím ti. Whoops. Whoops. Pěkně zaskáčem. Parádička, to je to, co mi opravdu jde. To, co mám rád. Au, wow. Tak, tak. Tak, honem nahoru. Tam, a sakra mě svědí nos, lidi, to byste nevěřili. Zvláštní problém mám, že? Tak, wow, my se prožíráme stromem. Ta láva je teleport. Jasně. No, víš, jo. Tak, tak, tak. S tím jsem nespat. Tudyma, tudyma. Zelená cestička. Zelená je dobrá. Wow. Jsem si málem spadl. Wow, co to? Jo, to je listí. No jo, tak já bych teoreticky to listí mohl i mlátit. Vím, že tady skáču jako bambula. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak. Teď kdybych zakop, tak by se mi to vážně nelíbilo. Ještě jsem nedojedl pizzu, zatím jsem si do ní kousl dvakrát. A to už je chybí půlka, no. Ale tak co? Aha! Tak to je to extra cargo. Bohužel extra cargo jsem nenašel. Extra nálož. Ale tak, máme. Aspoň jsme na liáně. A přecházíme na druhý strom. Pozor. Běžíme, běžíme. Dám si jabko z nudy. Šup, vem si ho. Náhodnej. Jak jsem hrál Adventure Map s Housem. Jak House umí skákat? O ničem takovým nevím. Takže, já budu asi ty otázky předčítat, abyste věděli i vy na YouTube třeba. Wow. Mám takovou slabou chvilku. Sakra. Ne, vím. Já mám pizzu velkou. To nebude, že je velikostí pici, že ji už jen půlka. Tam, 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 tam. To extra cargo byl, aha, no to je jedno. To tady? Satraceně. Předpokládám, že musím jít sem. Ale jsem tam spadl. Oh, sakra. Já jsem tam spadl. Co je tohle za mapu? To si zas nepamatuju. Deep Space Turtle Chase. Yeah, krabička, jdeme. Tam. Jsem přešel na druhou stranu, vážně? Jsem dobrý. Jsem zabil. Se tam jdu podívat. Už jsem si sem došel. Mám sourozence. Bohužel. Jubí! Medipeky, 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 oh yeah. Ha. Ah. Hom, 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 hom. Hom, nechce mi to dát. Jej! B-E-D. Co říkám na toho creepera, co se dělá mnou? Že je asi neviditelný. Wow, měl bych jít po cestě. Teď tady něco ťuklo. To jsem se le. Učí se na 1, 2, 3, 4, 5? Aha. Nechápu. Já nevím, o čem to mluvíš, kámo. Byla ty... Šmarja, to je prapodivná cesta. Olela. Au, sakra, jsem si dal do nosu. No! Asi jsem šel špatnout. No! Já jsem dobrý. Jsem dobrý, no. Ach jo. Jasně. Jsem...
Co tady? Tady je láva. O bože. Co tady mám dělat? Ach jo, to je glowstone evidentně. Ano, mám se vlastně zabít, když to mám vložený postoj. Ježišmarja, to jsem se lek toho dětka, jak řval. Incoming transmission, příchozí něco. Did you have a good nap? Spojskou pizzu. I didn't. This pod is cramped as hell. Some good news? I've located what remains of an archaeological dig site less than 1 kilometer away. Looks like it had a brief stint as a military base of operations before they up and left. Or died. No matter. Head that way when you finish your cartoons and Fruit Loops. Jo, to už byl konec, sakra, jsem si kousnul jenom jednou. Wow, my jsme asi hodně blízko. Spodku. Co to je? Fire. pojď honem nahoru. Nahoru, ježišmarja. Bám se, jak se to začíná sekat. Kolik mám? Není to nejhorší, ale mohlo by to být lepší. My sensors are able to see through the atmosphere grove. And it looks like they've dammed some springs to regulate the flow of water into their pump system. See if you can figure out a way up to the exit on the top side. You can start by checking the flow station nearby. Aha. Ah, sakra. Mám plnou pusu. Jsem tady. Tak půjdu tudy má. Ježiš, to je nějaká divná mapa. Aha. No, já to víš, jo. Tak, mapu si sem hodíme. Kam mám jít? Že by do těle jakýchsi pump, či co? Eventně jo. Takže já teď... A už to vidím, jak musím skákat. Ale no tak. To bude dlouho. Jak dlouho bude stream, zbývá ještě půl hodiny. Ale no tak, sakra. Au. To se mi vůbec nelíbí. A když tam stejně pak, no projdu tam. To je mod? No je to v podstatě, je to adventure mapa s několika módy. Ale no tak. Aha, teď už ani neskáču, paráda. Sakra. Ale no tak. Já jdu jinam. Tohle nemá cenu. Tak. Hint, nápověda. Šikne se... Co? Nevím. Něco to psalo o nějakých čudlíkách. Nějaké čudlíky, které by měly vytvořit vodopády. Bohužel já žádné čudlíky nevidím. Ježiš, já jsem cvok. Že mě to nedošlo dřív. Tak to jo, na to jsem ale hlupa. Co teď dál? To není vůbec pěkný. Ta.
Že bych měl jít sem? Asi ano. OK, tak se tam vydáme. Takže se nás to asi pustí. Pojďme nahoru. A... není to na rychlost? Doufám, že ne. Ne, asi to nebude na rychlost. Tak, teď se můžu vyškrávat tady někde nahoru. Máme tady cestu. Co to je za cestu? Taková cesta dokola. Pumpa. Jo, takhle od toho vytéká ta voda. Jasně, už to chápu. Tak běž na záchod, já ti bránit nebudu. Ale co mám? Pluk. A tam se mám asi dostat, jak tak vidím, že? Takže to bude tamhle nahoře. Uf, tady dost těsný. Jdem nahoru. Tady, po kraji. Tak, nechci na chvíli přestat. Na záchod můžeš jít i tak. Neřekl bych, že přijdeš o něco velkého. Jiné let's playery. Sleduju Sofiho, teda sleduju kanál Sofi.cz, nebo Sofi prostě, já teď si nemůžu vzpomenout. Hlavně, že Steraka, který tam je v podstatě furt. Jinak koukám i na Protomace, jsem tam, na Minecraftáka samozřejmě. Ještě dvě retorče, já musím, na mapě jsou vidět všechny tři retorče. Kde jsou vidět retorče? Já je bohužel nevidím. Nevidím žádné retorče, jim lidi to. Ale tamhle evidentně jedna bude. Ty zelený křížky? Aha! Tak to jo, už mi... No jo, jasně. Mě by zajímalo, kde jsem já teď. Já jsem na konci té cestičky. A to jsem ale moc daleko teda. Tady by to mělo být nějak propojení. Ne, to je tady. Tadyhle. Tadyhle, když půjdu, tak bych měl dojít k jednomu plagu. Ne, tam je taková bílá cesta. Šmaria. Na YouTube to bude nejspíš na několik částí. Ale ještě netuším. Počkejte, já musím najít tu platformu. Ta je tamhle. Když se tak podívám, stál bych takhle. Tam jsem ta platforma. Tady je v podstatě ta výpust. To bude ono. To bude ono. Budem tomu věřit. Ouch! Tak, teď si hodně dojdu. Teď si dojdu semka. Doufám, že se někam dostanem. Aha. Tak, bohužel. Co to sakra? Taká bílá cesta. To znamená bílá vlastně. No tam nepíšou. Jo, to bude asi toto. Řekl bych. No nic, zkusíme se dostat k tomu, tamhle z tomu plugu. Hele, koukejte na to. Tady jsou bloky. To je taky dobrý. Špane, já se musím neuvěřitelně soustředit, já se omlouvám. Tam. mám druhý redstone torch. Těžíš 2minutovou přestávku, tak jo. Nyní spouštím 2minutovou nebo několika minutovou přestávku a až já budu mít 21.42, tak ať jste tady. Já tady budu papat. Bože.
Ještě bych vám mohl vypnout mikrofon, že? Zatím chvilku, čau. Tak jsem tu. Ještě jsem si malej kousíček nechal. Ještě se napiju. Tak. Parádička. A jdem. Půjdeme zpátky. Paráda. Tak. To si Michael zase dělá prdel a píše tam nějaký blbosti přes stream. Jestli jo, tak si tě podám, Michael, ty hajzle. Tak, jdeme tam vrátit tady ten pluk. Asi bude nejlogičtější dát to semhle. Tuším, že Majko, asi tě zabiju. To si vyřídíme po streamu. Tak. Teď se doplavá nahoru. A plavím úplně nahoru. Jo, sakra. Jo, paráda, jsem tady. No, nechtěl bych spadnout. Už musíme dýchat. To je docela důležité. Kam mám jít? To je taky dobrá otázka. Aha, tady je cesta. Tak. Teď se musím dojít pro nějaký třetí pluk. Který vůbec nevím, kde je. Ale zřejmě, když půjdeme po nějaké cestičce, tak tam dojdeme. To je docela logický. Tak. Ne. Tady už jsem běžel. Sakra, tady už jsem byl. Vím všechno o Houseovi. Všechno o Houseovi asi vážně nevím. Zklamu tě možná, ale doopravdy ne. Sakra, kde je ten třetí pluk? Ten tam má. Aha, tak to docela jo. Tak to potom jo. Tak to já jsem do škrábu vzal. A musíme běžet na úplně druhou stranu. Musím tě opravit. Otázka zní, jakou jsi měl pizzu, ovšem já ještě mám pizzu. Mexickou pizzu. Mňami, mňami. Tak, teď jsem u tohohle proudu. A vážně musím běžet na druhou stranu. A pozor, tady je díra. A tady je naštěstí stromek náhodou. Takže můžeme přelíst. A ukrást tady. Teď se tam nehorázně štíplo. Třetí zdroj, pokud nespadneme. Tak. Hop. Hop, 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 hop.
sakra, kde je už ten zdroj? Už mě to nebaví tady běhat. Tamhle je. Ježišmarja, Avaste. Víš co? Nezajímáš nás. Jseš hloupej. Co říkám na Minecraftáku v Tale of Kingdom? Že jsem to chtěl dělat sám, ale Minecrafták mi to vyfouk. Ale už mám jiný plán, takže... není. Z čeho obávat? Video natočím v brzké době. A teď... Kolik je hodin, Ježíšku? Bude 10:15. Pokud ti to pomůže. Teda, u mě už je 10:15. A v 10 končíme. Jak jsem říkal. Jen abyste věděli. Tak, šups. A, tamhle. Dáš nám dárky, když je tak pozdě. Ne, v tyto hodiny dárky vážně nedávám. Už teoreticky mohl si jednu svíčku vzít sebou, ale dejme tomu, že nebudu podvádět. Ne, v 10 odpoledne, co? V 10 odpoledne? Čeče, tak to neznám. Ale očekávám, že jsi chtěl napsat dopoledne. Jej, tam musím jít ještě přes ten druhej. Tak nic. Tak nic. Tak si, my si nemohli vzít jeden. Co se dá dělat? Au. Tak šups. Pospěš. Bude pohádka na dobrou noc. Tak pokud si nějakou pustíš, tak určitě, že jo? Ale ode mě pohádka na dobrou noc v žádném případě. Teda neplánuju ji, že jo? Takhle, pokud máš hodně peněz, tak myslím, že by jsem ti mohl udělat pohádku, ale jinak asi ne. Tak, my teď doběhneme. Au, doběhneme. Jak si? Dokola, teda do cíle. Nebo do cíle. Nevím kam. Pusť, mám tě rád jak svíčkovou. To písničku neznám. Asi tě zklamu. Říkejte mi, že jsem neznalec nebo tak, ale nemám tušení, ty svíčková jedna. Tak. Doufám, že spadnu. Asi se má mít. Wow. Co tady bude? Co tady asi sakra bude? To je zase nějaká ptákovina. Chceš neznalec. No, co se dá dělat? Nikdo není dokonalý. A pozor, Hausem přišel. Tak to je špatný. To je špatný. Dámy a pánové. Je to špatný. Zdravím tě, Hausi. No. Bez tebe to jde dobře. Wow. Řekl bych, že mi dochází kyslík. Mám rád parky. Nevím, proč ses mě na to zeptal, ale mám rád parky. Bože. Fake house? Já bych řekl, že tohle je pravý house. Tady účet na streamu má už... Ne, ne, že ne, prosím tě, bože. To tady nic není, kvůli tomu jsem sem plaval. Tak to je boží pocit. O, sakra. Sakra, to není možný. A já už vůbec nevím, kam plavu. A nechce se mi zpátky, víte, kam mě to hodí? O bože. Kam máme jít? Kam asi sakra máme jít?
Proč jsem tady vlastně jak blbec dával všude všechnu tu vodu? To je dost ujetý. Kež bych tak věděl. No, ale mě nic nenapadá. To je špatný, ale... Tak sakra, tady měli někde uvíst, kam mám dojít. Miluju maso. Nejsem masofil, promiň. Ale mám ho rád. Řekněme takhle. A kdybych chtěl být doslovný, tak maso doslova žeru. Oh, sakra. Musím skočit. Hop. Co tady mám dělat? Kistovi rány. Tak tuším, že bych měl jít asi vážně sem. To je jeden sloup, po kterým jdu. Tady přejdu takovou tu cestičku mezi tím. Jsem z toho velkýho veprostřed. Ovšem, co mám dělat tady? To mi nikdo neřekl. Očekávám. Začalo si tě přidávat hodně lidí. To není možný. Já jsem jenom řekl, že se jmenuješ Jakub. Hauzi, to je všechno. A moje jméno jsem tady provalil úplně, takže očekávám, že já tam budu mít takových žádostí, že budu jenom klikat na ignorovat. A začíná mít hlad. Jak probíhá můj běžný den? No tak ráno se... to... Pak... Večer se... Taky to... No a to je asi tak všechno, co za celý den dělám. Bože, já se tady utopím už, ale vážně. Ještě mě tady brzdí nějaké proudy. Paráda, už umírám. A teď se narodím u postele, že jo? Ne! A... Sakra. No nic, je mi líto, milí diváci, ale dnešní stream zřejmě končí. Pro diváky z YouTube, toto je konec záznamu streamu. A doufám, že se vám alespoň trochu líbil, že se vám líbila tahle mapa, určitě si stáhněte a zahrajte si ji sami. Protože je geniální. Je geniální. Takže já se s váma loučím a uvidíme se příště. Příště.